Naše Audi RS3 už je téměř hotová a připravená na letošní Escape přes Praha Festival. Ale chybí jeden detail, o kterém už jsem několikrát mluvil a který už hodně dlouho plánuju. A jestli jsem měl doteďka, co se týče stylu úprav, kterým se Audi RS3 vyvíjí, tak možná, když budu hodně optimistický, 50% příznivců a 50% odpůrců, co se týče dvoubarevné kombinace kol a tak dále. Tak si myslím, že po tomhle detailu, který teďka udělám, mi zbyde možná 5% z vás, kterým ještě pořád budou fandit a budou říkat, že to byl dobrý nápad a že to auto je super. A vy všichni z vás, který máte v plánu nějakou úpravu, o který pochybujete, jestli se bude vašemu okolí líbit, tak to dělejte hlavně pro sebe. Vykašlete se na okolí a jděte si za svým cílem a za tím, co se vám líbí, stejně tak, jako to teď jdu udělat já.